děti, jsem tady s další kapitolou naší oblíbené knížky o Medulínkovi. Tahle kapitola se jmenuje Medulínek ve škole. Plynuli dny, týdny a měsíce, medovníček s medulkou měli z medulínka radost. Už uměl všechno, co k životu mezi zvířátky v lese potřeboval. Rozuměl jejich řeči, pomáhal jim a uměl se proměňovat. Když mu hrozilo nějaké nebezpečí, velice rychle je rozpoznal a uměl mu čelit. Proto se Skřídkové o něho nebáli a pouštěli ho samotného ven. Když měl Ondrášek z chalupy v údolí podstrání volný den, rád přicházel na kopec v lese, kde na kraji paseky vysela houpačka a čekala na svého medulínka. Tady se Ondra s Medulínkem často setkávali a nebylo divu, že se skamarádili. Vyprávěli si o lese, o zvířátkách i o ptáčcích. Ondrášek povídal o svých zážitcích ze školy. Byl obyčejným školákem, nijak nevynikal nad ostatními žáky, ale ani neměl špatné známky. Jenom někdy přinesl ze školy poznámku, Ondrášku v tatínek si o těch poznámkách myslel své, ale přesto Ondráška vždycky napomenul, aby se dobře choval a neprováděl hlouposti. Jenom jednou, když byl Ondra v druhé třídě a přinesl poznámku, že občas zapáchá, se rozlobil na paní učitelku a připsal tam nečuchat a učit. A k pamince poznamenal, že každý máme občas k večeři hrách nebo fazole nebo něco s cibulkou. Medulínek věděl, že do školy, kde se učí děti, nikdy chodit nebude. O to větší byla jeho touha podívat se tam alespoň jednou. Dobře věděl, že medovníček s medulkou by mu to nikdy nedovolili. Také Ondrášek se ani neopovážel zeptat se doma, jestli může vzít medulínka do školy. Nakonec vymysleli plán, že se medulínek schová do Ondráškovy školní brašny a bude tam potichu, aby si ho nikdo nevšiml. Jednoho dne Medulínek doma v chalupce poprvé zalhal. Prý se půjde podívat kolem lesa, kde jsou nejlepší léčivé byliny. Potom je může Medulce natrhat a usušit. Když dostal svolení, vypravil se na kraj lesa, kde počkal na Ondráška. Ten ho schoval ve své aktovce a kráčel s ním k autobusové zastávce. Potom jeli autobusem až ke škole. Medulínka mrzelo, že nemůže s Ondráškovi brašny ani vystrčit hlavu. Před školou to křičelo, hádalo se, běhalo i zápasilo, až vyšel pan školník a zavolal na všechny, aby šli do svých tříd, protože za chvíli bude zvonit začátek vyučování. Ondrášek si pověsel brašnu na háček na kraji své lavice, ale nejprve si připravil péro, tušku, pravítko, učebnici a sešit na matematiku. Přišla paní učitelka a medulínek slyšel, jak zaharašily všechny stoličky u lavic. To se děti postavili, aby ji pozdravili. Potom se mluvilo o číslech a bylo samé počítání. Medulínek uměl počítat pouze do deseti, ale násobení a dělení vůbec nerozuměl. V aktovce se schoulil do klubička a usnul. Za to třetí hodinu byla prvo ukaz přírodopisem. Ondra se často hlásil, ale nejdříve vždycky promluvil několik slov s medulínkem. Radil se s ním, protože malý skřítek toho věděl o zvířátkách, o rybách, o ptácích a hlavně o včelách opravdu mnoho. Paní učitelka Ondráška chválila, ale všimla si, že často nejprve hovoří s někým neznámým v aktovce. – S kým to tam Ondro stále mumláš? – zeptala se Ondráška. – Víš co, řekni nám, jestli znáš bažanta a jeho samičku. Také proč samečka slepička nenápadně zbarvená do hněda a sameček kohout hýří všemi barvami. Ondrášek nevěděl, protože na Šumavě nikdy moc bažantů nebylo a ti poslední skoro do jednoho vyhynuli. Ale naklonil se ke své brašně a koktavě spustil. Bažant je pták velký asi jako slepice nebo kohout domácí. Žije, žije na mezích a, a, a v menších lesících. Někdy, někdy, i v suchém rákosí u rybníka. Samička slepička snáší vajíčka a sedí na nich někde v suché trávě. Dobře, dobře maskovaná. Její sameček kohouce prochází a předvádí se ostatním bažantím slepičkám, jak je hrozný. Ne, jak je hrozný, ale krásný, opravil se. Protože slepička sedí na vajíčkách na zemi, musí být nenápadná, aby, ji neobjevili nějací přátelé a nechtěli si pochutnat na jejich vejcích. Opravuji, nepřátelé, proto není barevná. Ale kohoutek se předvádí, tak musí být jako malovaný. To jsi řekl Ondrášku moc hezky, usmála se paní učitelka, ale teď mi ukáž, co máš v té aktovce. Až sem ke mně bylo slyšet, jak ti zní někdo napovídá. Máš tam schovaný nějaký přehrávač nebo co? Ondra věděl, že je zle, ale nemohl dělat nic jiného, než ukázat školní brašnu. Medulínek na nic nečekal a proměnil se v malou myšku. Jak paní učitelka nahlédla do aktovky, vyskočil z ní a běžel po třídě. Pomoc! zavískla paní učitelka a ani nevěděla, jak, vyskočila na lavici. Děvčata ji ho napodobila. Děti, rychle utíkejte pro pana školníka, že máme třídu plnou myší, ať okamžitě něco udělá, vysokým hlasem přikazovala paní učitelka. Kluci se hrnuli ke dveřím, ale medulínek si všiml, že je pootevřené okno. Bleskově po něm vyšplhal a za chvíli byl před školou ukrytý v keři růžiček. Tam se proměnil v brouka chrousta a čekal, co se bude dít. Pan školník přišel do třídy náležitě vyzbrojen. V ruce držel velkou plácačku na mouchy, na hlavě měl včelařský klobouk se síťkou, v druhé ruce velkou pastičku na myši. Teprve když pozorně prohlédl celou třídu a prohlásil, že po nějakých myších tady není ani památky, odvážila se paní učitelka s ostatními divčaty sestoupit na podlahu. Dušovala se, že tady bylo plno myší a jednu opravdu viděla, jak vyskočila z Ondrovy tašky. To jsi přinesl do školy schválně, aby zviděsil paní učitelku, viď na zbedníku. Obořil se pan školník na Ondru. Chudák Ondrášek poprvé v životě lhal, kde pak by prozradil svého kamaráda. Pane školníku, nikdy jsem žádnou myš do aktovky nedával a nevím, kde se tam vzala, hrdiným hlasem odpověděl. Když pan školník odcházel z třídy, naklonil se k paní učitelce a pošeptal jí. Jestliže člověk vidí myši tam, kde nejsou, měl by navštívit lékaře. A odešel. Ondrášek musel vzít čákovskou knížku a jít ke stupínku. Paní učitelka mu do ní vepsala poznámku. Nosí do školy myši a nechává si od nich napovídat. <laughs> Ondra smutně kráčel ze školy. Nevěděl, jak tu poznámku doma vysvětlí, ale hlavně ho trápilo, že netušil, kde je právě teď skříteček medulínek. Pomalu nastoupil do autobusu jako poslední. Pan řidič na něho volal, aby si pospíšil, že mají spoždění. Už už chtěl za Ondráškem zavřít dveře, když náhle do autobusu vletěl chroust. Jedna paní cestující se zrovna vracela z města od kadeřníka, ale to medulínek nemohl vědět. Brouk si sedl zrovna na její načechrané vlasy. Paní vypískla, protože se chroustu bála a začala se oběma rukama plácat po hlavě. Druhá paní vedle ní ji začala pomáhat, ale asi nějak přitlačila, protože první paní zakřičela. Osobo, co to děláte? Nechte si toho, nebo vám to oplatím. Nový účes byl ten tam. Chudák pan řidič musel zastavit a celý spor urovnat. Vzal také chrousta a dal ho Ondráškovi. Ty jsi z té samoty, tak ho vezmi sebou a tam ho vypust. Pan řidič byl dobrák a neublížil by ani červíčkovi. Ondra se v duchu zaradoval, když přišel na kraj lesa, otevřel aktovku a chrousta vypustil. Nezlob se na mě, medulínku, že to takhle dopadlo. Příští neděli přijď k houpačce a povíme si, jak jsme pořídili doma. Proč bych se měl zlobit, Ondrášku, odpověděl medulínek a proměnil se ve skřídka. Za to přece nemůžeme, že se paní učitelka bojí myší. Vlastně to dopadlo docela dobře. Já se doma přiznám až za několik dnů. Ty to máš horší. Budeš muset vysvětlit tu poznámku, že si necháš napovídat od myší. Oba se s velkou chutí zasmáli, objali se a chvíli za samé radosti poskakovali a prospěvovali. Naše paní učitelka tam má ráda myšky. Vyskočí si na lavici, nechce chodit pěšky. No, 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 darebáci, přeletěla nad nimi stará sova, abyste se samou lotrovinou nezbláznili. Ale když viděla, že je to Ondra ze samoty a medulínek z chaloupky, jenom něco zabručela na pozdrav a odletěla. Ti dva se rozešli. Ondrášku v tatínek si přečetl poznámku v žákovské knížce, nic neřekl a podepsal jí. Ondra si ale dobře všiml, že mu nějak zacukal spodní red. Když už Ondra spal, jeho tatínek pošeptal mamince. Tak si holka, myslím, jestli se Ondráškova paní učitelka z těch malých uličníků nezbláznila. Představ si, že napsala Ondrovi do žákovské knížky, že si nechává napovídat od myší. Kdyby tak věděli, jak to bylo doopravdy, jistě by paní učitelku odprosili alespoň v duchu. Medulínek přišel domů, jenom se trochu omyl, vyčistil si zoubky a šel si lehnout. Žádné léčivé byliny jsem nenašel, ještě je brzy. Teprve létají chrousti a ty přece létají na jaře. To mají léčivé byliny ještě dost času. Nikdo nic nenamítal, tak se schoulil do klubíčka a brzy usnul. Ale trápilo ho svědomí. Hned druhý den se přiznal. Za trest nesměl opustit chaloupku až do příštího měsíčního úplňku. V neděli na něj Ondra u čekal marně. Inu lhát se nemá. Tak dobrou noc, děti. A já vás zdravím a těším se zase příští týden. Ahoj!